Takže zdarec frajeři a vítejte u dnešního videa, tentokrát jsme v CSGO a budeme udělat case opening, nebo otvírání beden. Máme tady 10 nových beden z úplně nových shadow case, myslím si, že bychom mohli dostat něco dost, dost dobrýho a taky nejspíš dostaneme úplně naprostý hovno. Ale člověk nikdy neví, dokud to neskusí, takže jdeme na to a... OK, jdeme na první case První klíč. První case. -a. A jdeme na to. O, oh, viděl jsem tam hned tu růžovou, ta šla kolem, řekla mi ahoj a... Oh, fialová P250 Ving Shot, což je docela dost dneska eh, P250 upřímně, to je moc hezký, mně se ten design šíleně moc líbí, takže takovou P250 se statrakem bych asi určitě použil hodně rád, ta žlutá tomu prostě sedí a kurva, na to, že je to fialový, tak je to moc hezký skin. Ok, poslední klíč, poslední kejsa a jdeme na to. Pojďme, Shadow Daggers by vůbec nebyly na škodu mimochodem, jen tak Gabe ne, kdyby se ti chtělo. Ne, Glock, ne to je nejhrusnější gok, který jsem kdy viděl. Uh, já na tom nejhorší je, že... <laughs> v tom jako má být nějaký obrazec vidět, jenomže já v tom vidím naprosto úplně hovno, nějaký čáry, hnusný oblouky. Dobře, tahle taktika zatím nefunguje, takže předposlední klíč a náhodná bedna BOOM, pojďme na to, pojďme na to, jdem na to Pojďme, jednu červenou nebo růžovou mi dejte No tak, na trhu jich ještě není dost Famas Survivors Z. Není to úplně špatný Famas, na to, že je to uh, Modrý skin, upřímně Tenhle ten je sice úplně odrbaný, ale není to špatný Famas, asi bych ho dokázal používat No nic uh, Druhá, druhý klíč Náhodná bedna. A pojď, pojď, pojď. Naběhni. Pojďte. Shadow Daggers. Dejte mi ty Daggers. Uy, dual Berety, aspoň, aspoň ty Dual Berety, když nic jiného. Protože tyhle ty Dual Berety se mi líbí. Maj, zase je to modrá, ale vypadá to úplně hezky. Koukejte. fakt ty draci tam a tady to. Taková čínská zbraň dá se říct. Ne, že by měla čínskou kvalitu, ale fakt je to hezký skin. OK, beru další klíč, další bednu. Uh, pojď. Game neno tak, dlouho jsem neotě vydal bedny, ty růžový jdou prostě jenom kolem mě. A dá mi to MP7 Special Delivery. Je to fialová, neměl bych si stěžovat, ale tahle ta fialová se mi upřímně líbí úplně nejmí. Jako, je to takový, já nevím, ten design není špatný úplně, to bych zaskecal, ale... Nelíbí se mi. Ale budíš, třeba jdem na giveaway někomu, komu se bude líbit. Beru další klíč, další bednu ze ať to trochu prostřídáme. Pojďte, dejte mi Big Iron nebo něco hezkýho. Gabe ne, já na to spolíhám. Zase famas. <laughs> Proč já? Proč já? Tenhle se už je asi v lepší kondici, vypadá. Jo, ve vodost lepší kondici. Schválně to porovná. Tady to je Battle Scared a tady to je Minimal Verde to vidět hned. OK, už máme jenom čtyři klíče, ale to nás nezastaví, že ne? Že tohle nás nezastaví, jdeme, první bedna. Gimne, pojď! Gimne, já vím, že to v tobě někde... Zase ty růžový, tři růžový jdou kolem mě a řeknou mi na sersi. Tři růžoví, to se normálně neděje, ale prostě teď se to bude dít a... Máme tady Max 7 Cobalt Core, což kdyby byla Factory New, tak se mi strašně líbí upřímně dostat takovou statrak, tak jsem spokojený, nevím proč, mě se prostě líbí táhle, tenhle, ten modrý odstín, prostě, není to špatný. Ok, tři klíče, tři bedny. Minule jsem to udělal takhle a dostal jsem uh nůž za 300 euro, tak to tak uděláme znovu v poctě. Teďka už sice nedostanu nůž, ale hej, mohli bychom dostat. Ne! Ne! Tam byl. Oooo! Oh, tam byl ten <laughs> frontside misty. Místo toho jsem dostal ze special delivery. Já opravdu chci to AK, -čko. ten frontside misty vypadá úplně hezky. Když nic jiného mohl bych ho prodat, nebo tak něco. Takže tak. Jdeme dál. Druhý kus. Pojď. Pojď. Pika iron prošel. Gamebne, proč mi to děláš? Gamebne, koukám se na tebe. XM1014 Cambria. O týhle zbraní snad ani nemusím nic říkat. To je prostě skum. Víte, co skum znamená v Americe, v angličtině prostě je kurva. Znamená to úplně hovno doslova, ty vole. Je to úplně parchan to znamená. A tohle co je parchan teda, do hejzlu, ty vole. Co to je za zbraň vůbec? To, to není ani skin, to je prostě na to někdo vzal a, a v malování. Klik modrý, klik černý dobrý. Jak to mohl někdo dát zelenou? Já myslím, chci říct, hele, koukejte, tyhle casey jsou modrý itemy, jo, jako třeba ty dual berety, ale jsou hezký, když jsou modrý. Famas rozhodně aspoň ujde, když nic jiného. To i sakra ten kobalt core je hezký. Až na Green Marine v Raids Glock a tu XM1014 jsou to dobrý modrý skiny. Na to, že jsou modrý, tak prostě nevypadají špatně, ale tohle, tohle, ta, ta XM1014, to je nejhorší modrý skin mezi modrýma skinama, to fakt nevím, to, to, musel normálně být nějaký pětiletý dítě, ty vole, Game novo syn a řekl, tatínku tohle přidej do hry, protože to si nedokážu jinak představit, kdo mohl mít normálně jako normální přemýšlení a zvolit tohle to jako skin nějaký, to nechápu, ale dobrý. Máme tady poslední glitch, poslední bednu, já jsem už moc kecal, takže jdeme na to. Game, ne, si mi neuděláš radost, jak to vidím s těma modrýma A ne, uó, končíme na Renginu. no Rengin. No tak, tak dík teda, no, tak Díky ti za RENJÍN Moc jsem si to neužil, ten RENJÍN e, ale co naděláme, no Takže, dostali jsme tady nějaký docela Relativně dobrý skiny, no Dostali jsme úplně pár na skinů, pár OKA skinů a jej, tohle se si vyměním, proč ne? Famas už mám dobrý, MP7 mám dobrý, takže to nechám asi takhle. Ale jo, a ten, abyste něco z toho taky dostali vy, takže teďka mám na to týden uh, upřímně limit, ale protože vám za tohle video chci něco taky dát, protože jste koukali na tohle video a dali jste tomu určitě like, tak vám chci dát uh, tohle tohle v giveaway, YouTube giveaway, P250 Wingshots, úplně nový casey, myslím si, že je to i Factory New, je to field testit, ale vypadá jak Factory New. Upřímně já nevidím, fakt nevidím nikde. Jsem asi slepej, možná malé malý, malý linko, ne, ani na té špice, nevidím, nevím prostě. Ale je to field testit, wing shot z Casey, takže pokud chcete mít šanci vyhrát, nezapomeňte nechat komentář, napsat, eh, eh, komentář, ano. What the fuck, co to se mnou je, kurva. Dejte like na video a uděláme to tak, že i video budete muset sdílet. Ha. Ale dostanete na to tenhle skin a jako cenu útěchy, protože mám tady dva ty famase, tak dám i fama, samozřejmě ten v lepší kondici. Takže jo, nezapomeňte to lajkovat a tak dále a doufám, že se vám tohle video líbilo a zatím čůste,